Podtrženo, sečteno a Roman Šmucler. Vítám vás, pane docente, dobrý den. Dneska to bude fakt krásný den s vámi. Tak to se uvidí. Když jsme spolu dělali kdysi nějaký rozhovor, tak jsem vás zastihla v takovém časovém presu. Vím, že jste hnedka po rozhovoru měl přesně naplánováno, že musíte na letiště a tam přesně a tak dále. Tak dnes jste na tom lépe? Stihnul jste třeba sledovat, co se odehrálo tento týden na české politické scéně? Jste si o to říkala, že jo? Tak já jsem teďka přišel jako z operace o 15 minut později, když jsem si myslel, že budu mít průšvih, tak jste přišla ještě později. Tak to je trošku něco jako ze zákulisí pro naše diváky, aby si nemysleli, že jsme takový mistři světa, který všechno jde. No, snažil jsem se to jako sledovat. Tenhle týden to byla spíš taková pěna dní, než by se dělala nějaká mega věc, ale pojďme se asi do toho pustit. Pojďme na to. Lidé z Fialovy záložny posílali miliony think tanku blízkému ODS. Jak reaguje premiér a jeho straničtí kolegové? Tadle já myslím, že je asi problém premiéra Fialy číslo 356 z hlediska důležitosti. Já jsem si udělal takový výpočet z hlediska třetí třídy základní školy, který úplně neproběh médii. A jsem to dobře pochopil, co psali ty noviny, tak on měl přes 1%, víc než procento podíl v té záložně s necelým milionem. Takže se bavíme o něčem, co jako se tváří jako banka a je tam asi 100 milionů korun. Což jako řada firem víc vyplatí na mzdách nebo mají víc v nějaký, jako, nějakém spoření zaměstnanců. Takže já myslím, že to je asi okrajový téma, že bychom asi spíš měli řešit jako zastávající Česko a takovéhle věci. Tak no. Jedna otázka. Zapomněl nebo chtěl zapomenout milion korun? Tak nevím, já nejsem jeho zpovědník, ale dokážu si jako představit, že na to člověk jako může zapomenout, ale je mi to divný. Jo. Myslím si, že jako trošičku to ukazuje, že asi když je někdo v té době, myslím, že byl předseda strany, že ještě nebyl premiér, takže asi by měl mít na to lidi, kteří tyhle ty věci dělají. Čili já občas takové věci musím vyplňovat, protože některé banky říkají, že jako... Že má jako prezident zubní komory ne, ale že já si vyskakuju. takže že jsem taková ta jako veřejná osoba. A už se vám podařilo zapomenout? A musím jim říkat, jako kolik mám toho majetku, jestli mi nepřibývá, jestli jsem si na té zubní komoře jako nenahospodařil. A teda myslím, že moje asistentky nezapomínají. Takže samozřejmě to nedělám sám, takže kdybych tam byla nějaká chyba, někdo mi řekl, že jsem zapomněl, tak já to nedělám, přiznám se osobně. Myslím si, že pan premiér to asi taky nedělá osobně, ale ty lidi kolem něj by si asi to měli zvládnout. Pochybuju, že on zase, to si nemyslím, že by milion pro něj byla částka, kterou přehlédne, to myslím, že je částka důležitá, ale já myslím, že spíš jako je zajímavější, kolik má nadací, jak tam jdou peníze státní podpory, to jsou jako zajímavé věci. Bavme se o tom, jak se ten stát vyvíjí, tohle myslím, že není ta největší jako aféra, ale třeba někdo něco vyhledá. Dobře, tak když mu půjčíte svoje asistentky, tak příště budeme bez titulku. Možná. Pojďme dál. Byla tu Alena Schillerová, byla tu včera, den poté, co ústavní soud svrhnul jejich ústavní stížnost. Ústavní soud bohužel téměř citoval vládu. Šoupat nohama nebudeme, jak by ráda Pekarová. S obstrukcemi nekončíme. Zákon o korespondenční volbě je paskvil. Tak to jsou dvě témata. Ústavní stížnost, která neuspěla u ústavního soudu a korespondenční volba. Vás překvapil výsledek? Já myslím, že to jsou jakoby tři otázky. Teď se možná zastavím. Obstrukce řeknu. Nebo jedna je mor celého západu a to je, že v době asi Obamy přišel Obama na to, který byl profesor práva, tak přišel na to, že by jako vlastně ty státy měly řídit soudci. A začala vznikat jako v celém západním světě soudcokracie, která přes organizace takový ty progresivní, které jdou z Ameriky, já mám strašně rád Ameriku, ale já jsem na té špatné straně, ty republikáni, ale ty jako ty chytřejší, ty demokrati, tak jsem jako implementovali, že bychom se měli jako kvůli každý politický věci soudit, že ten soudce je ten nejchytřejší člověk. A myslím, že vznikla strašně nešťastná věc ve Spojených státech. Dneska třeba, jestli bude Trump prezidentem, tak proto, že ho zjevně podivně chtějí nechat zavřít demokrati. Dneska spoustu lidí vlastně chce volit Trumpa, protože jim to přijde, že to je hrozný, že dřív se v Americe zavedlo, že já nevím, ve státě New York, kde žije moje rodina, tak si zvolíme prokurátora a volíme si ho ve volbách, aby jsme mu věřili. Ale vždycky jsme si mysleli, že bude hlavně po drbanech. Jo? Čili vybíráme republikána nebo demokrata, ale nemyslíme si, že to souvisí s politikou. Myslíme si, že vybíráme toho člověka, který bude, řekněme, žalovat feťáky.
Jo? A teď se stalo v posledních letech jako velkou módou, že zvolejí demokrata a světe div se, on tahá republikány po soudech, chce jako zavřít republikána, teď hledají všechno možné na Trumpovi. Já nechci říct, byl bych hrozně rád, kdyby to bylo v obráceně, kdyby pak jsme zase jako soudili. Čili to je nějaký směr, který přišel ze západu, který je hrozně nešťastný. My jsme si na to v Čechách strašně jako naskočili. A teď, když jako je nějaká důležitá politická věc, kterou nechci snižovat, tak se vždycky řekne, že to má rozhodnout ten ústavní soud. A já myslím, že by se politici měli domluvit na tom, že jsou jako dostatečně, mají od nás mandát takový, aby ty věci prostě rozhodly. Jinak vždycky budeme čekat ještě 3 roky po každý akci, jak to rozhodne ústavní soud. Já neříkám nevyužívat ústavní soud, když se stane nějaká zjevná křivda. Jo? Ale poslední dobou, co tam chodí, tak je to úplně absurdní. Máme pocit třeba ve stomatologii, že se dějou zjevně křivdy. A nám ty lidi, co by to měli zažalovat, říkají, hele, my to nezažalujeme, protože to je zjevná křivda. My jsme třeba museli platit víc do zdravotnictví. A pak se zase jakoby třeba hádáme o rozhodnutí v parlamentu ohledně parametrů důchodu, který já myslím, že je výsostně politický. A ten ústavní soud prostě řekl, že to je politická věc a že prostě, když nejsou peníze, nemůžou být vyšší důchody. Já myslím, že to nějakým způsobem asi není překvapivý, ale já to teď nechci řešit jako ano ODS, protože v minulém období to bylo přesně obráceně. To znamená, k ústavnímu soudu všechno tahala dnešní vláda, tehdejší opozice, jako kdyby ten soud byli ty chytrý lidi a ten parlament byl nesvéprávný. Takže to je tahle věc. Co se týče toho těch důchodců, to je asi složitá věc, já chápu, že jim to jako vadí. Na druhé straně, asi prostě, když ty peníze nejsou, jsme u snědeného krámu v České republice, tak se budeme muset řezat, ale mělo by se řezat nejen do důchodců, ale mělo by se řezat. Mě vlastně volby nezajímají, protože já jsem ten, co platí ty daně. A my, co platíme daně, nikoho nezajímáme. Čili vlastně my máme teďka jakoby vládu, která se zaměřuje na mladý lidi, kteří nejsou schopní se uživit, vysokoškoláci, různý nadace, sociální, tohle. A pak zase přijde vláda, která se bude zaměřovat hlavně na důchodce. Čili nějakým způsobem rozdělej ty peníze, co já tam pošlu, ale mě se ptát nebudou. No a nejsou ale důchodce právě ti nejzranitelnější, kteří už si nemůžou najít práci, nemohou se o sebe postarat. Jako, já si hlavně jako myslím, že máme být přece, dávno jsme měli mít důchodový spoření tak, že ty politici do toho přece vůbec nezasahují. Ne? To máme přece oddělený účet, ten má nějaký svoje parametry, tak to založil Bismarck. A kdyby do toho nešahali zase Češi se svojí kreativitou, tak prostě si ty důchodci spoří na penzijní fond a podle toho, kolik jich je, tak dostávají peníze, automaticky to spočítá počítač. Jako jeden čas já vím, že se z toho důchodového fondu brali peníze a dávali se na něco jiného. A teď, když ten fond je jako v nedostatku, tak jsou s tím problémy, ale prostě nesmíme to okrádat, takže do toho šáhneme. Prostě se řekne, hele, co si zaplatí, to tam je to v takové budově, správa sociálního zabezpečení, nazdar. A z toho se prostě nebudou platit jako dětem tábory nebo. To, co si vymyslíte. Jo? Nebudou, tečka. Poslední věc, korespondenční volba je paskvil na druhou. Jo? To znamená... To citujete paní Schillerovou, ta řekla to samé včera. Ta řekla, že je to paskvil, vy to ještě připrezujete. Volba má totiž 2 roviny. Jo? Jedna věc je taková zákulisní, to lidi moc nevědí, ať se od nás dozvědí ty větší hobbysti, něco víc. Já jsem jednak, proč je korespondenční volba špatně, tak teď si udělám reklamu, že jsem o tom napsal takový 2-stránkový článek, a co mě potěšil, že řada politiků mi řekla, že to je jako zajímavě napsaný a dobře napsaný. Dal jsem si prostě práci, že jsem seděl nad možnou literaturou a souvisí to s tím, že to zažívám i třeba jako v Americe a prostě tam je hrozně věcí, teď bych o tom hodinu vyprávět, to má spoustu fazet, jo? Čili tady se jako vysloveně lže s tou korespondenční volbou, čili se mluví, že to je pár nějakých našich studentů zahraničí. Tady by tak bylo, tak super, jo? Ale všichni jako víme, že se to spojuje s jiným zákonem a to je to na druhou, o krajanech. To znamená, že je nějaká jako snaha nějakým našim lidem v zahraničí dát občanství. Jo? Něco mi říká, že asi ta snaha nebude u sudeckých Němců, ale uvidíme. Jo? Čili je nějaká snaha našim bývalým občanům dát jakoby krajiny, aby víc lidí mělo náš pás. A to se nějak jako potkalo, jedno je senátní návrh, jedno je poslanecký a to se jako potkalo. A samozřejmě už jako velký strach z toho, že by najednou těch studentů zahraničí nebylo 50 tisíc, 100 tisíc, ale mohlo by jich být 600 tisíc lidí. Mohli by to být lidi, kteří tady nebyli 30 let, nebo sem přijedou vždycky v létě na 14 dní se nechat vyšetřit v našich nemocnicích zadarmo a pak se zase vrátí zpátky. No ale hlavně samozřejmě, jakmile řekneme, že kdo jede do Dubaje na víkend, takže tam má právo korespondenčně volit, tak dřív nebo později si řekneme, a kde jsou práva toho, kdo jede na Šumavu.
Jo, čili velmi rychle budeme mít korespondenční volbu tady. No a jak to, že ve více než 120 státech korespondenční volba funguje? No, to je to, co... A tady ji podezíráte z nějakých nepravostí. To je to, co českému státu nedochází, že vždycky ďábel v detailu. Jo, čili my máme spoustu korespondenčních voleb ve světě a je velmi důležitý, pokud budeme chtít mít korespondenční volbu, jaká to bude. Jo, to znamená, když řeknu, že jsou to nějaký lidi, co tu opravdu jsou naši daňoví rezidenti, i když jsou to třeba důchodci a studenti, to se často jako plete, a ty za nějakých podmínek, protože jedou někam daleko, si to zařídí, no to je pár lidí a dejme jim to právo. Ale jestli třeba najednou budeme mluvit o lidech, já mám třeba takový příbuzný, který tu nežijou 20-30 let, když se s nimi bavím o našich politicích, ale to se dozvíte věci, protože oni v češtině čtou jednou za čas a je to úplně generátor náhodných věcí, co jako potkají. A šli by volit, kdyby to mohli korespondenčně? A přesvědčený, a teď ty jsou jako úplně přesvědčený, že Fiala je geniální, protože a pak vám třeba říkají zase Okamura, jak je super, jak je v Japonsku. A to jsou úplně žasné, protože to je náhoda, že něco prostě jsou v nějaké skupině, ale prostě nevědí ty věci tady. No a pak to ještě můžete jako začít rozšiřovat to občanství. To znamená, můžete říkat, no a tyhle ty lidi se vzdali našeho pasu před lety, ale teď oni v roce 45 přišli. Jejich babička přišla. Že? A pak se dostaneme do takových těch Čechů, jako třeba byli ty Volyňský jeden čas, že vlastně už to fakticky byli Ukrajinci, neměli naše občanství, a my jsme řekli, jsou to naši krajani. No a pak to vám najednou jako přestaví systém, no a jestli nebudeme mít jako speciální poslance za cizince, což já bych navrhl, ne, a to by bylo dobrý, jo. Že máme 200 poslanců a ještě v nejhorším variantě, že prostě bude hlasovat milion lidí v zahraničí, 600 tisíc, 400 tisíc, vláda mluví o 400-600 tisíc, to je hrozně moc, jo. A kdyby to bylo 400 tisíc, ať je to málo, no tak ten současný zákon říká, že se ty lidi přifrknou k nějakému kraji. Že? A teď si představte, teď oni mají jako pocit, že vyhraje TOP 09 a Piráti. Že? A teď si představte, že ty lidi přifrknete k Ústeckému nebo Karlovarskému kraji. A dozvíte se, že tam jako vyhráli a budou je zastupovat Piráti a TOP 09. Že? Ty lidi znám bez blázni. A tohle já znám z té Ameriky, když tam to běží tak, že já třeba v mý rodině se přiznám, že to chodí tak, aby jsme se bavili o volbách, že my se před volbama nebavíme o politických stranách, že bychom se zhádali. Tady i v Čechách. Jo? Ten vol, já si myslím, že to ve více rodinách asi. A my se navzájem ctíme. Každý to hodí tomu svýmu, nepřesvědčujeme se. Ale v té Americe já to znám, že samozřejmě tam pak třeba ten otec rodiny, anebo ty mladí to prostě vyberou ty obálky. Že? Prostě řeknou, já to tady živím, já tady zapíšu, anebo řeknou manželce, hele, ukaž mi, co tam píšeš. Jo? A pak jsou takové věci, já jsem se účastnil kampaně za republikána v New Yorku, což je teda zoufalství, ale aby se stal prezidentem. Samozřejmě jsme to prohráli, ale bylo to hrozně zajímavé, jak jsme chodili, otravovali jsme ty lidi, museli si dát ven, koho volej, jinak jsme otravovali, že byli jako nerozhodnutí a teď jako ty obálky, to je úplně boží, protože to nad tím člověkem můžete stát a říct, tady prostě napíšeš toho republikána a on ho tam jako napíše, že pak třeba něco, takže jako si myslím, že ty naše současné volby mají něco do sebe v tom, že já jsem ještě nezažil, že by po těch volbách někdo vystoupil a řekl by, že ty volby neuznává. A já si myslím, že se můžeme dostat do situace, kdy ten volební výsledek bude nějaký jiný, bude změněný, a hlavně se může stát, že prostě někdo řekne, že s tím nesouhlasí. Jako třeba to řekl Trump po posledních volbách v Americe, a já mu do jisté míry rozumím. Jo, ten výsledek byl asi zákonný v Americe, ale samozřejmě roky jsme byli zvyklí, že ten výsledek je ten, co je v té chvíli, a ne, že to převáží nějaký korespondenční hlasy časem. Tak se objevují nové a nové obálky. Jo, takže to jsou prostě složitý věci. Jestli my chceme korespondenční volbu, tak to není tradičně v Čechách, ano, ne, a pohádáme se jako Sparta Slavie, ale bavme se o parametrech té věci. A když už bych s tím začínal, tak velmi na malém vzorku a pak to třeba můžeme rozšiřovat, ale jestli jako někdo chce prdnout 400 tisíc volebních hlasů do Karlovarského kraje, kde žije 330 tisíc lidí, včetně dětí, tak to bude hustý. Za vás ale přímá tajná volba ideálně za plentou. No, ono to má jednu výhodu, já tam píšu takovou věc, že mám v tom taky trošku takový úskok, jo. A ty všeobecné volby zase nejsou tak dobrý, ono jako nepřineslo úplně jako dobrý věci, jo. Protože od té doby, co je úplně všeobecná volba, jak je hodně populistická. Narušil byste ale volební právo, ne, že? Ne, a to nejde, ale a to jsou úžasné politologické knížky na Harvardu, to není žádný jako, jak se dneska říká, dezole, jo. To jsou profesoři z Harvardu, kteří říkají, no ale když jsou ty volby za plentou, tak dopadají líp. Protože chodí ty zodpovědnější lidi. Jo? Takový ty lidi, kterým je ten stát úplně ukradený. Jo, přijdou nějaký třeba na populismus, ale ty úplně některý, co u těch voleb možná ani nechcem, tak tam prostě nepřijdou. Jo? A ta korespondenční volba způsobí, že třeba jim někdo řekne, hele, dej mi 200 korun za tu obálku, když to bude fakt takhle možný. A to tyhle ty lidi jako prostě tu obálku někomu dají. No? To nechceme. No. Uvidíme. Pojďme dál.
Pavlova kancléřka na Hradě končí. Mluví se o konfliktu s Kolářem. Tak končí, protože je vysílená, vyčerpaná, jak někde zmiňovala, nebo je to mocenský boj na Pražském hradě? Tak teď už jako všechny noviny i velmi jako blízký Petru Pavlovi píšou, že to je mocenský boj, takže tahle otázka už je jako pase. Já spíš to si myslíte vy. Já bych spíš říkal úplně něco jiného, mě tohle to vlastně jako by všichni víme, že pan Kolář je velmi, velmi, velmi významný. Neumím říct, jestli tak jako váš manžel, jo, kdysi. To neumím říct, to vy víte o tom možná víc a určitě v těch kruzích jste, ale evidentně je to člověk, který prostě se zasloužil o to, že Petr Pavel je tam, kde je, čili určitě má větší výtlak. Čili ve chvíli, kdy se rozhodl být s touhle dámou v konfliktu, tak tahle dáma víceméně končila, to byla jako jasná věc. A koho si tam Petr Pavel dá, ale to mě celku nezajímá. A to je otázka, dává si ho tam Petr Pavel nebo zmiňovaný Petr Kolář? Nebo říká legraci akcionáři. Víte, když jste zmínil mého manžela, tak nikdy se nedělali na něj vtipy, že by on byl prezident republiky a Miloš Zeman jeho mluvčí. A ty vtipy se teď velmi často objevují, že to tam neřídí na Pražském hradě Petr Pavel. No a teď já jsem chci říct to, co jsem chtěl říct. Jo, že vlastně, já bych měl radit Petrovi Pavlovi, teď to bude nevyžádaná rada. to se nemá třeba dělat. Ale bude nevyžádaná rada. Tak já bych mu jako doporučil i vzhledem k jeho jako osobnosti, že vlastně by mohl zkusit, a vůbec to nemusí být špatný, německý nebo britský model. Jo? To znamená, kdybych byl na místě Petra Pavla s tím všem, co on má, tak kdyby se mě někdo zeptal, co si myslím o důchodové reformě, tak bych řekl, prezidentovi republiky do toho nic není. Jo? No a vidíte, on je moderátor. A zkusil bych, no a to bych právě nedělal. Já bych zkusil jakoby říct něco jako britská královna, to je úplně ideální, ale třeba německý prezident, se trošku vyjadřuje, ale velmi opatrně, protože říká, tohle je spolkový kancléř. To se řeší v Bundestagu, to znamená, máme koalici, máme opozici a já sjednocuji Německo. To znamená, jezdím po Německu, říkám těm lidem, že Deutschland je super, to znamená, pan Petr Pavel, kdyby jako prezident objížděl republiku a říkal, hele, oni se všichni hádají, ale mějme rádi to Česko. Tak já si myslím, že fakt může fungovat jako svorník, který tu ještě nebyl. Protože my jsme takového prezidenta vlastně ještě neměli, možná trošku, dokud byl při smyslech prezident Svoboda. Jo, kdysi, jo, protože jako ty lidi, jako mýtus, a to nebyla úplně pravda, ale byl to pro ně hrdina Vocokolova, byl to pro ně ten voják a vedle toho Gustáva Husáka, který byl jako ostrý normalizátor, tak jo. Ale jinak my jsme vždycky měli za prezidenta silnou politickou osobnost. Čili opravdu nikdo by Miloše Zemana nepodezíral, že sebou nechá vláčet. Jistě ne Václava Klause a jistě ne Václava Havla. Už vůbec ne Masaryka Beneše. Jo, a jediný, který byl vláčený, a to je strašně smutný příběh, byl Hácha. Jo, čili jinak to byly silné osobnosti a silné osobnosti byl nepochybně Zápotocký, Gottwald, ať si o nich myslíme cokoliv. Gustáv Husák byl obrovská politická osobnost. Čili Petr Pavel může zkusit, co to jako udělá, když bude jakoby předávat, já se to říká ostentativně, kladeč těch věnců, když bude vlastně jezdit po těch krajích a když bude vlastně stmelovat tu společnost. A já si myslím, že by se měl pouštět do věcí, na které nemá? Ne, myslím, že ne, nemá. Myslím si, že by mohl zkusit vybojovat jako zkušenosti, pozici. Myslím, politické a jiné. Máme vždycky tradici, že vlastně ten prezident do toho tomu premiérovi strašně mluví. Jo, začínal s tím Masaryk a je to taková prostě tradice. Já myslím, že možná ten Masaryk do toho mluvil té vládě víc než František Josef I. jako z Rakouska-Uherska. Jo. Měl prostě tendenci přes ty pátečníky mluvit do věcí, do kterých mu vlastně nic nebylo. Jo. Ale když premiér přijde na Pražský hrad a požádá třeba o radu, o konzultaci, tak co má prezident dělat? Já myslím, že ta konzultace by mohla vypadat tak, jak to známe z té Británie. To znamená říct, dobrý den, já jsem premiér, pane prezidente, jsem tu klidně každý týden, jdu vám říct věci, abyste věděl úplně všechno, co se děje, věci, které jsou tajné. Ale samozřejmě vláda rozhodne, jak to je, a od vás samozřejmě očekáváme, že když budou projevy, že budete lidem říkat, ať se mají krásně, ať milují Českou republiku. No a neděje se to, nezlepší se na mě. Neděje se to, ne. Když někdo vyhodí jako euro, mimochodem v úplně nesmyslný okamžik, tak přesně jakoby se dostane do nějaký velký debaty, všichni říkají, jo, to je silný hráč, otevřel to téma, no ale otevřel ho i největší fanoušci eura, kromě úplných jako lidí v tom nevzdělaných, kteří jako říkají nějaký nesmysly o tom, jak si mění eura a zapomněli, že když jedou do toho Chorvatska, že to vyberou z bankomatu úplně stejně jako tady, že jo. Ale jako platí většinou nějakým mobilem, ne, tak ale jako s výjimkou těch lidí, tak všichni jako chápou, že teď jako není zrovna ta situace, ta eurozóna má problémy, je víc zadlužená.
že nám se ta koruna teďka hodí, že jsme v nějaký složitý situaci, velký přestavby ekonomiky. No, takže teď zrovna to přesně je takový, že ten Petr Pavel se pustil do vod, který asi bych nedělal. Jo? A tohleto ať si vezme k sobě, koho chce. Nepouštěl byste se být tým do žádných větších akcí. Přesně tak. A myslím si, že teda Petr Kolář, to bych se jako trošku bál toho, že já si myslím, že tam bude jako snaha udělat nějaký výrazný mocenský centrum. Neříkám to ve zlým, jo, prostě ve snaze jako mluvit do toho státu. A já bych se obklopil, možná trošku jako až na začátku, ne úplně všichni, ale nějaký lidi, co měl třeba Havel. Jo, že bych tam měl nějakýho historika, měl bych tam nějakýho jako uznávaného umělce a prostě bych jako zdobil. Myslím, že vás Petr Pavel neposlechne a ostatně Petr Kolář sám říkal, že původně to měl být on, koho sponzoři chtěli podpořit v kandidatu na prezidenta. Možná lituje teď. Myslím si pozvat pana Bartu, takový ten miliardář, který říká ještě, že tu sociální demokracii chce zvednout, tak se ho zeptejte, jak to má být. Protože to je ten akcionář. Děkuji za tip. Pojďme dál. Nemožnost ověřit občanku způsobuje problémy při výdeji léku. Jak je to možné? Co se stalo? Co se děje? Tak je to nějaký navázanost na centrální registry. My se s tím jako trápíme jako stomatologická komora hrozně, ale generálně se hrozně líbí, že jediné, co se tu stalo v digitalizaci státu za posledních x let, udělali vlastně ze zoufalství banky s takzvanou bankovní identitou. Toto tady nastartovali v řádu týdnů. A já vůbec jako nechápu, proč třeba jako stát se nedomluvil s těmi bankami, který mají všechny ta bankovní identita, na který to stojí, že třeba by si jako ty lidi navázali tu občanku na to, do jejich softwaru, že třeba každý z nás máme nějakou skoro bankovní aplikaci, vím, jak to upravuju důchodcům kolem sebe, tak se to asi mohlo takhle jako jednoduše udělat a nevymýšlet zase něco, co nepochybně stálo hodně peněz. Ale prostě já si myslím, že vláda není od toho, aby programovala, není od toho, aby vyráběla pivo a není od toho, aby řídila železnice. Jo, to prostě nejsou úkoly vlády a tohle je systémová věc. Teď samozřejmě se člověk může trefovat do pana Bartoše, ale co si tak vzpomenu, všechny aplikace, elektronický recept atd. Já si snad myslím, že jediný to trošku fungovalo a to ještě ne dokonale v době možná Andreje Babiše, že on když jako stál na krku některým těm lidem u elektronického receptu, to třeba tak jako hodně bylo, anebo to hodně bylo u takových těch teček, já nebyl fanda těch teček a nefungovalo to taky od prvního dne, to já si všechno jako pamatuju, ale prostě aspoň trošku měl nějaký chápání firmy, že když potká ajťáky a něco od nich chce, co musí udělat, jo. Takže tohle to prostě ty politici zjevně nejsou manažeři takovýchhle projektů za miliardy a bylo by asi dobře se na to vykašlat, že já když říkám elektronizaci zdravotnictví, to je prostě jako jsme naštěstí nahlásili na Evropskou unii, že už máme hotovou tu elektronizaci, tak se mi všichni ptají, jak to je. Já říkám, že tam nemůžou věřit, když něco přijde z Čech, že žádnou nemáme. Až na e-recept a e-neschopenku. Ale prostě tohle, kdyby se dalo, prostě řeklo se zdravotní pojišťovny, abyste měli možnost vůbec nějaký kontroly, tak prostě všechny tyhle ty data, kdo chce dělat pro pojišťovny minimálně, musí být nějaký elektronizaci. Vy si to nějak nastavíte, pojišťovny řeknou, hele, my nezaplatíme nikomu za nemocniční péči, kdo to nebude mít 1.1.25 a takhle je to hotový. Jo. A jsou to prostě velké firmy, mají peníze, ale když jednáme na ministerstvu zdravotnictví, tam je nějaká úřednice, já jí mám rád, je třeba sympatická dáma, no ale ta prostě nešlápne na krk klukům z IT firm, ty se s ní ani nebaví. My si tam máme tam píšeme nějaký prohlášení, jak to má být ten systém a ty velký kluky to nezajímá. Chybí nějaký dráp? Ne, musí někdo prostě řekne, hele, my zdravotní pojišťovny dáváme letos, že o 500 miliard do zdravotního pojištění, chceme to konečně začít kontrolovat, to nejde bez sítě, my z toho klidně odloupneme teďka 5 miliard na výstavbu nějakého robustního systému, aby jsme do toho viděli, stát to nějak jako, jak si dá do zákonu. A ty třeba pojišťovny, což jsou dneska vlastně dva celky, protože ty ostatní pojišťovny jsou v nějakém svazu, tak to takhle vymlasknou a je to hotový. Tak pojďme dál. Vracíme se k masakru na Filozofické fakultě. I dnes píše, debata o vrahovi z fakulty by neměla být tabu, říká speciální pedagog. Já jsem si přímo, já si nevymýšlím tady témata a tohle jsem si vyprosil. Ano, to je vaše nejenom kvůli tomu tabu, jo, když je zmalím to. To jste vybral vy. mně se totiž zdá, že tohle je strašně, strašně jako, jednak ten článek je dobrý, ať si někdo třeba přečte o tom, jaká je těžká práce s mladými lidmi, kteří mají problémy a docela je tam jako si to na konci tunelu, když se jim někdo věnuje, tak oni nemusí skončit jako někde, jako že jsou mrtví nebo zavřený ve vězení. Takže já hrozně tyhle ty lidi cením. Ale mě generálně
My jsme řadu věcí nezvládli komunikačně kolem té nešťastné události. A já bych jako, teď, jako nikoho z toho nevinil, že to byl blesk z čistého nebe, stalo se. Ale myslím si, že strašně špatná byla dikce, kterou vedli někteří novináři a politici. Pojďme se o některých věcech nebavit. Jo? Já si třeba jako samozřejmě myslím, že třeba nevím, třetí den, jak všichni věděli, jak to ty policajti měli dělat, to byla trošku ukvapená diskuze a ta by měla nějak rozumně proběhnout, ne za mnoho měsíců, jak teďka slibujou, taky to nemělo být za 3 dny. Ale pak tam bylo strašně takových nik, který jsou pro mě jako nepochopitelný. Jo? To zná první věc, já jsem si fakt myslel, že mi to dala nějaká dezinformační centrála, jak tomu jako... Nevěřím na tohle, když se mi furt probublávalo mi z cizích médií, kolik je tady zraněných cizinců bez pomoci. Jo, a já jsem si říkal, no tady byla pravda, to je přece někdo řekne. To přece jako, že tam je někdo z takovýhleho státu je postřelený, tak by někdo řekl, kromě toho, že teda ty studenti, tak kolem šli nějaký turisti, fakt jsou na tom jako blbě. Teď to skončilo nějakou jako strašnou ostudou, protože se píše v cizině, a já psal už tehdy, že ty lidi potřebovali peníze. Já myslím, že při bohatství našeho státu, kolik dostáváme z turistického ruchu, tak když se stalo těm lidem, a zdá se, že to zrovna byly jako chudší lidi, když se jim jako stalo, že někdo těžce zranil, tak asi jsme měli říct, OK, tak tady je zraněných. A já vlastně do dneška nevím, kolik turistů, já myslím, že minimálně třeba 2-3 těžce, tak to buď zaplatíme ze zdravotního pojištění, prostě hotovo, že jo, a tak dále, včetně rehabilitace, když budou chtít a nějakého návratu do země, anebo prostě jak byly ty veřejné sbírky, tak by se třeba řeklo, podívejte se, jsou tady tři cizinci, kteří se z toho třeba budou lízat rok, a kromě toho, že musí někdo zaplatit zdravotní pojištění, a kromě toho, že mi třeba jako ty lidi docela rychle dávali peníze i třeba lidem, kteří jsou na tom relativně dobře, tak tohle šlo škoda. A ta škoda není, že by lidi byli zlí, ale že se jako kolem toho strašně jako to tajilo. Jo. Druhá věc je, že si myslím, že bychom si měli všichni, mě třeba i chybělo, já docela bohužel často, já čtu jenom prakticky americké noviny, a tam se tohle děje každou chvíli. A vždycky, když se to stane, tak víme ty oběti, netají se to v té Americe, protože aby se vědělo a ví se i víc o tom činu, protože se z toho vždycky vyvozují nějaký závěry. To znamená, když víme, kdo byl postižený, tak se na ně schánějí peníze, snaží se jim pomáhat a prostě se netají ty jména. Jestli si někdo přeje být utajený, asi to jde. A my jsme tady, já jsem do dneška nepochopil, jestli vlastně to byli studenti, učitelé, jo, tak takový možná až jako zbytečně jako tajnůstkářství. Druhá věc byla, že by nás fakt zajímal ten kluk. Protože to vyšetřování, já jsem viděl, a to už fakt byly asi dezinformace, nevím, ale kolujou různý na Twitteru i docela jako u seriózních autorů, že si něco je jako dopis na rozloučenou toho člověka, nebo není. A tak dokonce se ukázal nějaký falešný dopis, který údajně mohl být. Že bychom měli mít v určitý fázi, a samozřejmě teď třeba, to ještě třeba policie neví, tak já nechci na ní stlačit, ale měl by být pak z toho nějaký jako závěr. To znamená, mělo by se říct, jako třeba dneska, když víme třeba, kdo byl vrah Hoyer, nebo bohužel ta paní, teď mě vypadlo jméno, co s tou Pragovkou na Praze 6 prostě zabila spoustu těch lidí a pak byla jako popravená, že jo. Takže prostě by jsme si nějak z toho měli něco vzít, jestli to byla fakt psychiatrická věc, nebo jestli to byla pedagogická, že něco bylo špatně tam. Takže si myslím, že se mi zdá, souhlasil bych s tím, že s jistou mírou piety, ale možná těch informací by mohlo být víc a hlavně bychom z toho měli mít jako nějaký poučení, nějaký závěr. Myslíte si, že po více než měsíci už tuto chvíli po té tragédii už je ten čas, kdybychom ty informace měli dostat, nebo ještě stále máme čekat? Tak já myslím, že ty informace jsou, takže už není důvod jako tajit. Že taková ta jako první pěta, 14 dní zhruba, týden minimálně jsem mlčil. Asi řekněme pryč, asi některé věci nejde tajit a určitě bychom měli eticky tlačit na to, aby někdo v uvozovkách třeba nedělal hrdinu z toho člověka, to samozřejmě ne. Ale je tam prostě strašně otázek a tím, že ještě ten příběh je takový jako neúplně jednoduchý, jo, by to byl třeba uprchlý vězeň. Jo, sebral zbraň, začal kolem sebe střílet, což se stalo po revoluci na Slovensku, v Leopoldově. Že jo, ty dělali spouru a pak ještě jednou utekli ty lidi. Tak je to nějaký pochopitelný, utíká vězeň. Ale tady vlastně docela jako elitní student, vlastně všechno docela dobrý, to asi by se mělo těm lidem něco říct. Že? Takže říct třeba, jako, jestli to, třeba to zabití v těch Klánovicích, který se dlouho jako řešilo, bylo to, jestli to fakt byla nějaká zkouška, jestli vědí, že byla, tak to říct, nebo jestli tam byl nějaký vztah, tak říct, tam opravdu nebyl vztah. Jsou to nějaké věci, které asi nejde úplně tajit. Oni stále zůstávají nezodpovězené otázky i na tom, co se dělo ty 2 hodiny nebo 2,5 hodiny do toho, než začal ten student vraždit, co dělá policie, když už věděla, o koho se jedná, to, a tak dále. To jsou zase stále to se musí jako to jsou zdále otázky, které nebyly zodpovězeny. Ale třeba tam bylo vlastně jako vidět, jak,
tak byli všichni jako v šoku, jak se to tajilo, že vlastně na těžce zraněný dítě jeden z těch poslanců, a že to vlastně minister vnitra vůbec nevěděl zjevně, že jeden z těch poslanců, ke kterým něco o té akci říká, že se o to týká. A to je hodně zvláštní. No, údajně to pan ministr věděl, protože zmiňovaný poslanec říkal, že jeho kolegyně, když byl, řekněme, ve špatném psychickém stavu, protože věděl, co se s jeho dcerou děje, tak jeho kolegyně volala panu ministru Rakušanovi, takže to prý věděl. Tak to možná mohl udělat jinak a možná bych asi před tím jednáním za tím tátou zašel a něco mu řekl, nevím. Tak bych to udělal já. Tak, poslední téma. Fico přislíbil, že Slovensko podpoří integraci Ukrajiny do Evropské unie, odmítá ale její členství v NATO. Roberta Fica vyplísnila ambasáda americká, protože řekl, že Ukrajina není suverénním státem a že je, řekněme, pod nějakým, teď mě pomožte, pod vlivem Spojených států amerických, tak dostal vynadáno. Myslíte si, že Ukrajina je suverénní stát, nebo má Robert Fico pravdu? Máme dvě, to jsou dvě otázky velmi jako citlivé. Jedna je, že už jsem tady říkal, že premiér Fico podobně jako Orbán jsou velký hráči. Jo? Takže jedna věc je, že on ví, že když ve všem podpoříte Evropskou unii a Spojený státy, jako to dělají Češi, tak nedostanete nic. Čili on se snaží v tom do jisté míry se pohybovat. To je jeden příběh. Druhý příběh, který my strašně podceňujeme, je, že příběh Slovenska a Maďarska je hodně jiný než náš, protože nás to jako trošku jako baví. Hodně si tam řešíme ty svoje třeba jako problémy s rokem 68. Teď samozřejmě všichni víme, že to je složitější, že to byl celý Sovětský svaz a taky tady byly jiný státy a tak dále. Ale prostě... No jako... 68. rok se přece týkal Československa. No jasně, no a máme ten pocit, že konečně, protože na těch českých školách se učí, že ty Češi všechno vždycky prohráli a vzdali. A teď prostě spousta lidí, a to se to úplně nesmysly, jo? Jako, že jsme mohli porazit Hitlera v roce 38. A jsou to úplný blbosti, ale učí to ty děti a ty děti už to berou i jako vážně. A teď jako spousta lidí si řekne, tak teď konečně to někomu nadáme a pomocí Ameriky to nadáme Rusku. Takže my na to koukáme s trošku jako s odstupem. Teď ty Ukrajince tady docela máme rádi. Když všichni utečou z té Ukrajiny a budou pracovat v Čechách, tak my budeme vlastně rádi, že to té Ukrajině ublíží, to už tak nikdo moc tady neřeší. A je to tak. Kdežto? Fico má menšinu, která se různě jmenuje, ale můžeme říkat třeba Ukrajinci nebo Rusíni, různě se mění ten název. Orbán má spoustu etnických Maďarů, kteří umřeli v té válce, kteří jsou vlastně z té oblasti. Teď zároveň na druhé straně ty zbraně a všechna ta válka se jich týká, že to hned jakoby vedle. Teď Fico nechce jako velký konflikt s Ruskem, ale na druhou stranu se hodí Ukrajina jako nárazová zóna, protože z hlediska bezpečnosti Evropy je pravý opak pravda, co se tady říká. Tím, že došlo k té válce, tak Evropa je bezpečná jako nikdy, protože dokud ta Ukrajina byla jednotná, tak bylo riziko, že se celá třeba přehoupne na stranu Ruska a ta hranice bude slovenská. Že jo? Ale jestli budeme mít nějakou Ukrajinu různě velikou, nevím jak, která bude opravdu nemít ráda Rusy, no tak představa, že by se Rusové dostali na Slovensko, je vyloučená. Jo? Čili to, co říká Fico, je naprosto jako logický, to znamená, on chce, aby se Ukrajina udržela jako stát, který je tam nárazový, má tam svý zájmy, protože řada těch občanů se přelívá mezi Slovenskem a Ukrajinou. Nepochybně, když bude Ukrajina v EU, tak Slovensko z toho bude mít asi nějaký profit, protože prostě hodně věcí musí jít přes Polsko a přes Slovensko. No a zároveň ví, že to členství Ukrajiny v NATO, nebo toho zbytku, co zbyde v Ukrajiny, bude prostě problém, ale na druhé straně Ukrajina bude nepochybně chráněná, protože si asi nikdo nedokáže představit, že i kdyby tam teďka vzniknul ten mír na té linii bojů, tak se určitě Američani nestáhnou z Ukrajiny. Čili určitě tam budou všechny zbraně se dodávat, když bude Trump, kdokoliv. Čili ta Ukrajina bude fakticky chráněná na to, jako je teď. No, Trump říkal, že to ukončí ještě předtím, než bude zvolen. Nebo v den, kdy bude zvolen, já nevím přesně, jak to řekl. Trump jako je strašně podceňovaná jeho role na té Ukrajině, kdy on tu Ukrajinu vlastně vyzbrojil, takže nebej Trumpa, tak by asi to měl hodně těžší v tom začátku, ale Trump prostě nechtěl jít do otevřené konfrontace s Ruskem, čili já myslím, že on se pokusí, ale to samozřejmě teďka jsou to silná slova, uvidíme, ale jeho obecná strategie byla vyhrotit tu věc jako správný obchodník a udělat ten deal, tak jako prostě řekl na tom Blízkém východě, všichni se domluvíte nebo s váma zatočíme, a oni se fakt začali domlouvat. Jo, a když řeknete, my vás milujeme, dělejte, co myslíte, tak, my vás podpoříme. Tak začne válka.
Takže to je tak, ale jako Fico prostě, Fico je v těžké situaci a snaží se v tom prostě nějak bruslit a samozřejmě z Prahy se to snadno jako radí, my jsme tady nejchytřejší. No. Bylo to vyčerpávající, děkuju moc, že jste přišel. To jsem vás vyčerpal, těším se zase někdy na viděnou. Já též, ráda se nechám vyčerpat. Podtrženo, sečteno a Roman Šmucler.